Královna krásy už jako nejseš v mých očích vůbec, ne, že bys nebyla. Prosto vylepšila. Hele, nic, dáme to znovu, dobrý jsi. Ježíš, jsem proketla, že moje dítě kouká na televizi. Dej mi ani kontakt, to bude syn pošli. Já jsem syn Paťák, no. Ten mě sleduje podle mě, ty nejseš můj sledující. Když řeknu jméno Jitka Nováčková, tak předpokládám, že většině lidí se jako první vybaví slovo modelka, případně spojení královna krásy. Nicméně tento titul vyhrála už v roce 2011 a od té doby tahle sympatická blondýnka ušla alespoň v mých očích obrovský kus cesty. Jítě, vítej v pořadu Máme sobě. Děkuju moc krát. Ty seš už téměř 6 let s finským fotbalistou Timem. On už není fotbalista, teď už je to ex-fotbalista, ale začala jsem se s fotbalistou, ano. Ano, ano, vlastně 2 roky nebo více jak 2 roky to byl vztah na dálku, pak ty ses přestěhovala za ním do Dánska, pak společný přesun do Řecka za jeho prací. Jsem si zjišťovala. A teď teda pak konečně... Pak ještě Finsko. Ti vypadlo, jasně. Ano, no, a teď konečně Česko. Jo, nicméně, co se týká toho Řecka, tak vzhledem tomu, že tam si rodila a tam vlastně se vám narodila dcera Lea před 2 lety. Tam byly i nějaký první měsíce toho mateřství a pochopila jsem, že to nebylo pro tebe úplně jako procházka růžovou zahradou Řecko obecně. Hele, nebylo vlastně, jsem si psala deník a říkala jsem si, že to jednou buď se píšu nebo natočím, protože jsem měla pocit, že mi to nemůže nikdo věřit, co se tam jako všechno dělo. Že to bylo takový jako, bylo to fakt docela stresující. Teďko zpětně jsme si uvědomili, že to bylo možná nejtěžší období jako našeho vůbec celého života. To zní dramaticky, ale bylo toho hodně vlastně najednou. Že jo, máš malý dítě, do toho jsi v prostředí, kde ať už třeba jazyková bariéra, jo, to je taky jako taková drobnost, ale když nevíš, že ti gynekolog třeba bude chtít říkat, já nevím, dýchej, nebo já nevím, co říct, tak je to taky trochu problém, no, takže... A konkrétně třeba to mateřství, v čem si myslíš, že by ty první měsíce pro tebe byly lehčí tady v Čechách a tam v Řecku byly třeba těžší? Třeba péče, jako doktoři. Myslím si, že určitě, protože za prvý bychom si rozuměli, za druhý tam se spousta těch věcí neřeší, což vlastně já jsem musela na dálku řešit tady s českou doktorkou, aby jsme mojí dceři pomohli a posílala jsem jí videa a vlastně jsme jako komunikovali, protože doktorka v Řecku mi řekla na nějaký problém prostě, ono to za 3 měsíce bude lepší. A ty jako nespíš, dítě ti celý dny brečí. Jako fakt nepotřebuješ vědět, co bude za 3 měsíce. Já potřebuji něco, jako jí pomoc. Takže díky bohu, že jsem měla vlastně dobrý kontakt a že mě paní doktorka neposlala do háje, ale fakt mi vlastně pomáhala. No. Tak to je Řecko. Nicméně to by ještě vstupuje samozřejmě do té péče ta finská strana. Co přístup Tima a jeho rodiny? Jak je to třeba rozdílný ten finský pohled na výchovu a ten tvůj český, který znáš? Jako velký rozdíl je v tom, že já jsem hodně zjíčkaná počasím a myslím si, že my všichni, aniž bychom si to uvědomovali, jsme zjíčkaný počasím, protože ho tady máme dobrý. Když prší, my nemusíme chodit ven. Ale ve Finsku ty musíš chodit, jako jestli chceš jít ven, tak tam je občas celý den tma, celý den minus několik a celý den, nebo v Dánsku může pršet. A ty by si byla zavřená doma, takže oni jsou strašně otužilí, vlastně fakt jako není špatný počasí, je špatné oblečení a vlastně nejvíc vtipný mi přišel jeden zážitek, kdy Tim přišel domů s Leou z hřiště a říká, já jsem byl sám na hřišti. A já říkám, teď tam leje, prostě oni přišli úplně zmáčený a on byl v šoku, že a co dělají ty lidi, jako oni jsou doma, nebo já říkám, já nevím, hraju karty, nebo si hrajou doma, v šoku prostě, takže jsou takový jako ostřílenější v tomhle. A to je docela dobrý vlastně. Pro mě jo, já můžu sedět doma a oni ať se tam jako plácají v tom mládě. Jasně, netaháte se, když prší, je to jasný. Jo, je to jasný. Ale jinak vlastně určitě jsme hodně jako rovnocený, to myslím, že hodně mě naučil Tim, že vlastně děláme, jsme tak rovnocenní, že jsme oba dva jako kdybych řekla maminky, nebo jak bych to řekla, že vlastně je jedno, jestli odjede na 3 dny Tim, protože ona po něm bude jako tesknit chvíli, nebo pojedu já, je opravdu nás má jako úplně na stejný úrovni, protože oba dva děláme úplně stejné věci a není tam fakt žádný rozdíl. Vy se spolu bavíte anglicky s Timem, nicméně jak mluví Tim na Leu? Mluví svoji jako rodnou řečí finsky nebo? Mluví rodnou řečí a to je švédština, to je ještě komplikovaný, protože on je z 5% Finů, mluví švédsky jako mateřský jazyk, tak on je z těch 5%, takže on na ní mluví švédsky a já na ní mluvím česky a vlastně
ona i tak na nás reaguje těma jazykama, což je dobrý. Mm-hmm. A mezi sebou anglicky? Mezi sebou anglicky, ale tu ona nechytá ještě. Ona umí primárně česky, tím, že slyší hodně okolo a vlastně chodí do dětské skupinky, takže tam vlastně ty děti žijou a paní učitelky mluví taky česky. A na týma potom, když přijde domů, tak to přepne do té švédštiny. A pak počítáte, že se ještě přidá ta angličtina, třeba nějakou školkou nebo školou? Věřím tomu, já si myslím, že tak kouká na Peppa Pig, že jo, tyhle věci. Tak kde nekouká. Ježíš, jsem prokecla, že moje dítě kouká na televizi. Jeden díl denně, pěti minut. No. Ne, to vůbec úplně viděla to u cizích dětí. No, tak my to bereme právě i, že třeba občas pustíme pohádky ve švédštině, když chceme, aby vlastně ten jazyk si víc poslouchala, protože scháněli jsme třeba hlídání nějakou slečnu nebo někoho vlastně, kdo by mluvil švédsky, ale tady v Česku těch lidí moc není, to spíš angličtina, takže to doháníme takhle. A vy jste to nějak třeba řešili s nějakým odborníkem nebo radili jste se, jak na ní mluvit, jaký jazyky tam jako míchat, ne, prostě pocitově? No, úplně pocitově. Každý no. Prostě svůj native jazyk. Je to tak, no. Já jsem jako očekávala, že je možný, že děti, které mají víc jazyků, mluví později. A třeba, že z toho můžou být frustrovaný, že pak třeba nechtějí mluvit a tak. A musím říct, že zrovna u Leji se fakt jako povedlo, že okamžitě pochopila, že já mluvím tímhle a on mluví tímhle a vlastně na mě koukne a řekne žába a na něj řekne, teď nevím, jestli to Grudon nebo něco takového, tak jemu řekne prostě jako žábu tak a nebo sedí u jídla a když říká ještě a já ji neslyším, tak řekne méra, tak ji slyší tým, že prostě chápe, že ty jazyky jsou dva, že mluvíme. Takže švédštinu teda taky chytáš už. No, jak vidíš, moc ne, že jo, když ani nevím, jak je to žába. Méra, tak méra, hele, ještě to pochopím, no. Ale tak hodně velký základy, no. A tak to možná taky jako se takhle průběžně to jako nasosáš. I když ono, my dospělí už bohužel. My už moc nesosáme. Nasosáme, no. My už nejsou ty houbičky malý. To ne, no. Ty se teďka živíš primárně jako influencerka, je to tak. Mm-hmm. Hodně se na tvých profilech objevují environmentální témata. Často se s tebou třeba spojuje termín jako udržitelná domácnost a tak. Tak kdy vlastně vůbec přišlo tady to, že ses jako tímhle nadchla, začala ses o to nějak zajímat? Já bych říkala udržitelnější, protože mám pocit, že je strašně tenký let. Je jasný, že udržitelná nikdy nebudu a nevím, co by to přesně muselo znamenat, že by fakt člověk musel být jako nějak úplně neutrální, žít v lese a to, co udělá, tak to si vykompenzovat, to asi jako nejde. Ale přijde mi, že je hezký se nad těma věcma zamýšlet a dělat to trochu líp, když to jde. Necílit jako moc vysoko, protože já nevím, jak to máš ty, nebo já když si dám příliš vysoký cíl, tak to prostě neudělám. Pak jsi to zklamaná. A jsem z toho zklamaná a už to ani nepokračuju prostě. Když si dáš, že budeš jíst jenom, já nevím, salát a pak si dáš jednou hranolky, tak už se na to vykašleš a už se dáš, budeš dávat hranolky dál, že jo? Druhý den krokety. Přesně. Už nikdy salát. Takže já si dávám úplně jako miniaturní základní cíličky, ale dávám si jako krůček po krůčku a tím, že už to nějakou chvíli dělám, tak vlastně mám docela radost, že už spousta těch věcí mi funguje docela dobře. Co teda děláš jinak, než si třeba dělala dřív? No mně ty věci přijdou už strašně jako samozřejmě, že nevím vlastně ani co říct, protože mi to přijde základ, ale tak zkus mi něco nahodit. Sídlem třeba. Sídlem, no tak samozřejmě. Snažím se co nejméně vyhazovat, to znamená recepty, když ti zbyde zelenina, ať už budeš zamrazovat, nebo budeš dělat zeleninový krém, nebo budeš dělat smoothie, nebo blablabla. Prostě vlastně snažím se vždycky to nějak zpracovat tak, abych nevyhazovala. Co se předně odřezku, slupek a tak? Docela často, jo. A když tak mám bio odpad, který nosím do biopopelnice dolů, mám ho, to je dobrý typ, mám ho v lednici, aby mi to nesmrdilo v bytě, takže si ho dám vlastně do lednice a samozřejmě tak jako odřezky. I když jdeš slupek z jabka, si dělám čaj, když mi zbyde. To se dá vyluhovat, víš, a ono z toho máš vlastně jako džusík takovej. A vlastně jim primárně rostlině, což je taky super, že se mi nic moc nekazí nebo nestihne mi kazit a právě všechno jde do té biopopelnice, protože nevím, jestli třeba spousta lidí to nevědělo, já jsem to nevěděla, maso a živočišní produkty nesmí do biopopelnice, takže to stejně vlastně by si hodila do směsi a ještě kvůli tomu umřelo zvíře a ty ses ani nenajedla, no tak to je takový příjemnější. Jasně. No a co se týká Leji, ji už třeba vedeš nějakýmhle směrem k ekologickému přístupu? Takhle já zatím ještě podle mě si ani po sobě neuklidí hračky, tak Leu nemůžu nic, Leu zatím moc nevedu, spíš se o ní starám, když to jde, nějak jako dělám varianty. Samozřejmě, když jedeme na vejlet, tak nemám látkový plenky, prostě zkoušela jsem to, ale fakt to pak táhneš moc a je to těžký a jsou ty plenky mokré a nemáš kdo přeprat, to jsem vzdala.
ale... A teď jsem koukala, zrovna si dávala ty třeba naplňující taštičky, znovu plňující ty ovocný kapsičky. Jo, to mi přijde docela dobrý, že tím se nasytí a nemusím to kupovat a nemusím to pak vyhazovat. A ono u těch dětí je to docela jednoduchý, mi přijde, že oblečení z druhé ruky je docela easy. To zrovna jsem si tě chtěla zeptat, slow fashion je takový moderní termín, tak jak moc pro sebe nebo pro Lou kupuješ nový oblečení? Já ho určitě kupuju, ale vlastně, když už si ho koupím, tak je to kousek, který vím, že budu nosit fakt hodně. Pokud si koupíš 50 ultra organických kousků, eco, bio, prostě aleluja, pořád je to 50 kousků, který ty možná, nebo jako v jedné barvě, řekněme, který ty neunosíš. A je to dohromady horší, než kdyby si koupila jedno fast fashion tričko a to by si tahala od rána do večera. Mm. Takže ono to taky není úplně tak easy, jakože jenom organická bavlna, jenom tohle samozřejmě je to lepší, ale když to nejde, tak to můžeš vyřešit jinak. A oblečení pro Leu řešíš jak? Jaký třeba jedeš nějaký second handy? Nebo? Jedu online second handy, vlastně švédský online second hand, který je dostupný i v Česku. Tak teďko včera jsem tam udělala objednávečku. Tohle jsou kalhoty z něj zrovna. Třeba. Jsou dobré? Jo. No takhle, mně jako se hrozně líbí nakupování jako v second handech, ale vůbec to neumím. Ale jako by mě se líbí ten princip, a když je takovýhle nějaký jako třeba pop-up second hand, že jako je nějaká akce, tak tam jdu vždycky jako z toho jako nadšení, ale jako že bych jako uměla jít jenom tím směrem, tak se mi to jako líbí, ale učím se to jako. Ale je to strašně moc snaží jít do normálního obchodu. Tak no. To si uvědomuju, ale je pravda, že z toho nemám potom takovou radost, protože je to trochu moc easy na jednu stranu. A zjistila jsem, že ten online second hand je super, protože fakt zadáš jako černá sako, velikost a tím, že je to celosvětový projekt, tak je jich tam miliarda, takže si fakt vybereš. A co se týká třeba hraček, brzdíš nějak rodinu a přátelé, aby třeba nekupovali Haldy nový hraček pro Leu? Snažím se, včera jsem zrovna dostali nový, ale to jako neomezíš to úplně, vždycky ty rodiče, prarodiče chtějí udělat radost. Jasně. A mají pocit, že to nový je lepší, ale třeba na narozeniny se mi podařilo, dala jsem jako zadání a vlastně jsme dostali maňásky z druhé ruky, já jsem psala, chceme maňásky, chceme knížky a všechno a vlastně to bylo úplně skvělý, že byli hrozně zlatý všichni, ale a to fakt zbožně, to dítě to nepozná, jestli je to nový, no, nebo to ne. Jasný. Tam vždycky ten nejošuměnější koutek v nějaký kavárně, kde jsou ty hračky, kterých se úplně i bojím, tak je prostě role nejnadšenější, že jo. Vždycky vidím jak nějakou tu paninku, která vypadá jako paninka Chucky, jak se tam s ní hraje. A je to úplně jedno, že jo. No a nebo oni si hrajou, že jo, s těma věcma denní potřeby, ne? Jakože vařečka a tyhle věci. Tak to je nejlepší věc. No a co děláš s věcma, ze kterých už vyrostly, ať už je to teda oblečení nebo třeba hračky? Mám hele jednu kamarádku, který to vlastně posouvám, takže tam má náš kočárek, naše různý ty plenečky a tyhle věci. A něco se zatím ukládám ve skladu, protože my pořád nevíme, jestli chceme vlastně dvě děti nebo ne. Tak jako. Nejsi rozhodnutá. Ani jeden, upřímně ani jeden. Vlastně necháváme to zatím takhle, jak to je a tak to tam zatím mám a můžu to holkám půjčovat a pak to buď to pošlu dál, anebo to využijem, ale ještě to jako nerozlouskávám to úplně. Ty chceš něco půjčit? Zamyslím se. Ale máme stejně starý děti, takže my nemáme úplně moc. Jak je veliká? Velká. Jak je veliká? Já nevím, je velká. 16 kilo včera jsem ji vážila. Je to docela kus. Je to kus. Už teď je to kus. Hele, v jednom stories nedávno si na Instagramu říkala, to mě zaujalo, že předpokládáš, že lidi, co netřídí kapsle do kávovaru, tě vlastně ani nesledujou, protože to je v tvých očích jako úplně vlastně základ, že když někdo má prostě kapsový kávovar, že ty kapsle určitě prostě třídí. Jo ne, tak jsem to nemyslela. Já jsem měla pocit, že tím, jak občas, jako, nebo docela často mluvím o té udržitelnosti, tak mám pocit, že mě prostě nemůže sledovat člověk, kterýmu je to úplně proti srsti, protože mu budu líst tak na nervy, že dá unfollow. Nebo nevím, proč by mě vlastně sledoval, kdyby ho to vůbec nezajímalo. A to vyznělo tak, že to vyznělo takhle, víš, že to nenapadlo. Mně přece jasný, že všichni, co mě že vy nuli, kdo to jako vyhazujete do koše. Tak ty tady nejsou, tady jsme jenom lepší. Ne, tak jsem to vůbec nemyslela právě, že no, jsem to myslela jinak, ale... No nicméně, co je třeba pro tebe teda úplně jako základ, co by v tvých očích měl opravdu dělat každý, co se týká jako té ekologie? Samozřejmě, já myslím, že doby, kdy to bylo jenom házet plasty do žlutý popelnice, ty už asi jsou trochu pryč, že přece jenom už je to trochu víc, tak co je
pro tebe takový, je to třeba ta biopopelnice nebo něco takového? No, to je asi, jako to by bylo super samozřejmě. Já si myslím, že teď jediné, co mě napadlo, bylo to jídlo, protože hodně často třeba lidi nadávají na to, že se vyhazují věci v supermarketech a tak, ale mnohem víc uděláme my jako jednotlivci. Takže právě to, že se člověk zamyslí nad tím a nebude si kupovat věci, které nevyužije, nesní a prostě nespracuje. Nebo když jedeš na chlupu, tak si to prostě buď zamraš, nebo to nějak vyřeš jako jinak, víš, že třeba i tyhle věci. Tak... Hodně za to dostávám doma. Nechci říct, že je vynadáno, ale nebojíme se to říct. Takový prskíček jako, jo. No a manžel to úplně nenávidí, když se vyhazují jídlo. A já taky to nemám ráda, ale asi na to nejsem tak jako soustředěná, aby to tak bylo. Takže se jako snažím, vzhledem tomu, že mě za to doma šikanují. Dej mi lidi kontakt, to bude syn. Jo, pošlu. Já jsem sympaťák, no. Ten mě sleduje podle mě, ty nejseš můj sledující, protože ty nejseš z nás lepších lidí prostě. Ano, ano, ale kapsle. Jako, vím, že jeden řetězec se rozváží jídlo, tak jo. Se má na to pytlík, tam mu je můžeš naházet, on si zase odvede. Jo. Nicméně už nemám kapsový kávor, ale vím to. Vím, že teoreticky bych to tak mohla udělat. Pořád. No prostě dítě, díky moc, že jsi byla hostem. Yeah. Už jsme hotoví. To bylo rychlý, ne? No to bylo hodně rychlý. No, víš, když se člověk dobře baví. Tak. No to jo. Tak jo, díky moc, že jsi byla naším hostem. Vám děkujeme, že jste se dívali samozřejmě, že jste se nás pustili. Čau. Čau.